Asi ta hra nebude o nic lepší ani horší. Zkusme to. Dámy a pánové, pozděte Tomáše Kurfirsta, protože Tomáš Kurfirst má opravdu velmi nízké sebevědomí a teď má možnost konečně, aby tak nějak pohodil to sebevědomí sám vzhůru. Takže chci se vás zeptat, věříte, že je schopen zahrát solo na potupný doprovodný hudební nástroj? Chlapec pochází z dětského domova, takže ještě jednou se vás ptám. Věříte, že je schopen zahrát solo na potupný doprovodný hudební nástroj? Ano, vy tady možná dole, ano, ale co vy? Vy tam nahoře, kteří jste si koupili drahou vstupenku, pocházíte asi z úplných rodin a neumíte si uvědomit, co to je za neštěstí. Vás především se naposledy ptám, dámy a pánové, já vás taky. Věříte, že chlapec je schopen zahrát solo na potupný doprovodný hudební nástroj? Chtěli jste to sami, nikdo vás nenutil, dámy a pánové. Za trest si nyní vyslechnete solo na potupný doprovodný hudební nástroj. Pan Tomáš Kurfirst.
zemědělské školy.